Představuji vám svůj nový produkt z řady přípravky od Pipnic. Užijte si ho. To? Ne! Izzy, u všech flitrů to bahno je úžasné. Vážně? Tedy? Ano, to je. No vážně je, je super. Je vážně super mega, vážně totálně super. Měla jsem těm tvým lažinám dát šanci, místo abych se zabývala tím, jak vypadají. Promiň mi to, Izzy. Díky, Pip. Taky se omlouvám. Vím, že bahno není zrovna to, co jsi představovala pod přípravky od Pip. A proto jsem... ti vyrobila něco, co se bude hodit víc. Dokonce jsem bahno obarvila, aby vypadalo míň hnusně. To je fakt perfektní. Takže uvedení na trh přece jen bude.